V tomto videu si představíme několik praktických tipů a triků, které se vám budou hodit, když potřebujete ve svém videu, ve svém materiálu použít hudbu cizího autora. Na úvod bych určitě měl říct, že nejsem vůbec žádný právník, ale už mnoho let se věnuji tvorbě elektronických výukových materiálů, tvorbě e-learningových kurzů, a to jsou všechno věci, při kterých se nutně musíte zabývat autorským zákonem, autorským právem, různými majetkovými právy, a je to velice složitá problematika. Proto bych vám chtěl představit několik takových praktických tipů a triků, které vám mohou pomoci, abyste to vaše video nebo ty vaše materiály měli v souladu s autorským zákonem, abyste se nedostali do problémů. A vůbec netvrdím, že jsou to nějaké univerzální rady a že to je jediný možný způsob, jak to řešit. Ale jsou to takové osvědčené typy a triky, z nichž mnoho z nich vychází z mých praktických zkušeností a hlavně tedy i z konzultací s různými právníky. Tak v dnešním videu se budeme věnovat hudbě. Proč hudbě? No, jak říká DJ Bobo, music is what I'm living for. Víte, tady mám i citaci, takže to všechno naprosto v pořádku. Tak, ale teď vážně. Hudbě se budeme věnovat, protože se na ní za prvé často zapomíná. A za druhé, na hudbě se nádherně ukáže, že i člověk, který naprosto ignoruje třeba autorské práva nebo nechce se tím zabývat, tak ho to dožene, protože když nahrajete třeba video s hudbou, ke které nemáte práva, tak když ho nahrajete na YouTube, tak i když vůbec netušíte, co je autorský zákon, co jsou práva, no tak YouTube vám třeba zablokuje tu zvukovou stopu nebo nějakým způsobem vás omezí, třeba vám tam vnutí reklamu a tak dále. To si všechno ukážeme na praktických příkladech. No a v neposlední řadě se taky hudbě budeme věnovat proto, že teď se různě točí různá propagační videa, vánoční videa, přáníčka, výukové materiály třeba, které si chcete nějakým způsobem obohatit o to hudbou, a bylo by hrozně škoda, kdyby jste to vaše úsilí završili nějakým neúspěchem, že prostě nahrajete hotové video, s kterým jste se dělali několik hodin na YouTube, a teď se třeba dozvíte, že porušuje autorský zákon a že ten YouTube vám ho zakáže. Prosím vás, tohle všechno probíhá jakoby automaticky, o tom si všechno řekneme. Tak, pojďme na několik takových praktických příkladů. Ještě než tím začnu, tak bych, protože tohle je úplně první díl, tak bych chtěl říct, že když se budu odvolávat na autorský zákon, tak budu vždycky mluvit o té poslední novelizaci. Ten zákon byl několikrát novelizován. Já mohu velice doporučit internetovou stránku Zákony pro lidi, kde je to vždycky velice přehledné a dozvíte se tam vždycky to aktuální znění a můžete i třeba porovnávat, jak to bylo dřív, jo? Takže jsou tam různé verze toho zákona. Tak a teď je pro nás zkrátka platná ta poslední, která platí od 1. ledna 2022. Vidíte, že teď jsem se v tom trošičku zamotal. Tak, jdeme dál. Nebudeme se vůbec teďka dopodrobna věnovat tomu zákonu. Jenom chci říct, že ten autorský zákon chrání obecně dílo. A dílo se dá říct, že je vlastně jakýkoliv výsledek nějaké tvůrčí činnosti v objektivně vnímatelné podobě. Co to znamená? No všechno, na co si můžete šahnout, všechno, co vidíte, všechno, co slyšíte, jo, prostě všechno, co má nějakou objektivně vnímatelnou podobu, tak je to asi nejspíš nějaké dílo a někdo ho tedy vytvořil a to dílo je automaticky chráněno autorským zákonem. Já si tady neodpustím na úvod jednu věc zdůraznit. Automaticky, když to dílo vznikne, tak je chráněno autorským zákonem. Není nutné někam psát nějaké copyrighty a jiné jakoby záležitosti. Prostě my ten právní systém máme nastavený tak, že v momentě, kdy to dílo jako vznikne, tak vám tam jako autorovi vznikají nějaké, řekněme, ochrany. Jo? Ono to pak má ještě majetkovou rovinu, osobnostní rovinu. S tím se teďka nebudeme zdržovat, ale já chci jenom říct, že zkrátka jakákoliv písnička, kterou slyšíte v rádiu nebo někde najdete na YouTube, tak je autorský dílo.
a musíte se k němu tak chovat. A je ale možné, že ten autor poskytne to dílo pod nějakou licencí, která vám třeba umožní to jeho dílo použít, aniž byste museli třeba uvádět zdroj, nebo museli za to platit, nebo prostě můžete si s tím dělat pak třeba, co chcete. Takže na takovéhle věci se dneska podíváme. Tak k autorskému zákonu se určitě ještě vrátíme v dalších dílech, nebo v dalších videích, ale teď se teda pojďme podívat na ty konkrétní příklady. Tak já jsem třeba dneska chtěl být jako zavtipnýho, chtěl jsem vám udělat takový legrační video, tak jsem si říkal, že vám naspívám svoji verzi písničky od skupiny, kterou mám moc rád, je to skupina Švihadlo. No a chtěl jsem udělat takovou parodii na Zelený list. No a teď jsem zjistil, že ta písnička je normálně volně dostupná na internetu, na těch webových stránkách toho Švihadla. Není vůbec problém ji tady s trochou šikovnosti, není problém ji jako ukrást. Jo? Nebo, no vlastně, jo, proč jsem řekl ukrást? Protože sice to Švihadlo ji tady jako dává k dispozici, a to ale vůbec neznamená, že si s ní můžu dělat, co chci. Zkrátka, automaticky z autorského zákona, pokud to tady není uvedeno pod nějakou smlouvou jinak, tak je to chráněno. Takže jsem si to stáhnul jako MP3 a mohl bych to přespívat. Ovšem, asi vám už došlo, že takhle jednoduché to není. Takže nakonec jsem to vzdal a musel jsem tedy tu písničku naspívat jen tak, bez textu. No, ne bez textu, bez hudby. No, není to ono, ale nebojte se, neochodím vás o to. A nejdřív se musí koupit zelený skrín. A potom se musí svítit na zelený skrín. A občas musí žehlit zelený skrín. A potom můžeš točit na zelený skrín. No a teď si možná říkáte, no jo, ale když si zadáme třeba na YouTube vyhledat ten zelený list, tak tam najdete, to je první věc, když dáte vyhledat Švihadlo zelený list, jo, tak tam najdete videoklip, který dělal nějaký kluk, jako svoji nějakou práci semestrální nebo něco takového. No a to je úplně v pořádku a nic se tím jakoby neporušuje, tak jak je tohle možné? Tak, tohle je velice praktická ukázka toho, jak to dopadne, když nahrajete nějaký třeba vlastní klip, ve kterém použijete jako hudební podkres nějakou skladbu, na kterou ale má vlastně YouTube práva použít. Jo? Takže když to tam nahrajete, tak v reálu se stane to, že YouTube to prožene takovým filtrem, říká se tomu Content ID, a ten udělá to, že vlastně zanalyzuje, jestli v tom vašem videu není nějaká skladba nebo nějaká hudební stopa, která je chráněná a na kterou tedy má ten autor nějaká práva. No a z mnoha autory má YouTube právě smlouvu. A když ten autor řekne, jo, je to OK, je to v pořádku, já třeba povoluju, aby se to používalo, ale v tom videu se pak musí třeba, já nevím, zobrazit reklama a mě půjdou zisky z té reklamy. Jo? Teď to hodně moc všechno zjednodušuju. Neberte mě, prosím, jako za slovíčko, ale no, to by to video mělo hodinu. Takže pokud tam nějaký takovýhle vztah je, tak v momentě, kdy to nahrajete, tak YouTube to jako pozná a tady vlastně tohle to tam automaticky doplní. Toto je docela užitečná věc, hlavně pro školy, protože vemte si, že třeba uděláte nějaký videoklip, třeba nějaký propagační klip, nebo děti udělají nějaký vánoční přáníčko a teďka tam dáte od Marušky Kerryový něco, že jo, nebo prostě nějaký takový jako song slavný vánoční, jo, Last Christmas třeba, nebo prostě to je jedno. A teď to tam nahrajete a pokud tedy tam je tohleto jako smluvně ošetřeno, tak když to dáte na YouTube, tak vlastně v podstatě se dá zjednodušeně říct, že vůbec to nemusíte už řešit, že YouTube si to s vámi vyřeší buď tak, že vám to, teda pokud autor to jakoby nepovolí, tak to zakáže,
to se vám možná někdy stalo, že jste nahráli na YouTube video a ono vám to tam tu zvukovou stopu vypnulo. A spíš ale je pravděpodobné, že to normálně povolí, že ten autor prostě z toho pak bude mít nějaký zisk třeba z té reklamy. Takže to je docela elegantní řešení, co s takovým videem, že ho prostě nahrajete na YouTube. Jednak za vás YouTube řeší tu kontrolu těch práv a druhak, pokud je to v pořádku, tak se vám třeba v tom videu zobrazí reklama. Tak, to je trošičku už takové, bych řekl, složitější, takže pojďme na takové praktické příklady, jakým způsobem můžete sehnat hudbu, která vůbec vás do takových problémů nedostane. Tak, ještě než se teda na to podíváme, tak vám ukážu teďka svůj kanál. A pokud máte taky svůj kanál na YouTube, tak si můžete kliknout tady na autorská práva a ono vám to ukáže, jestli je u těch videí nějaký problém. Tady třeba vidíte, že já mám u těch videí mám dva problémy a ten jeden je velice zajímavý. Já jsem chtěl být kdysi za vtipnýho a chtěl jsem si jenom jako podklad, ne hudební, ale jenom jsem si pustil část klipu od OMD, takže tam je jenom klip, není tam hudba. A Pandořinu skřínku jsem tam chtěl pustit, to je jedno. A najednou prostě, přestože to tam bylo asi sekundu, tak i tak ten YouTube to pozná, ten mechanismus je velice dobrý a napsalo mi to, že teda jako můžu třeba tohleto video tam nechat na tom kanálu, že mě kvůli tomu kanál třeba nezrušej, no ale že tam třeba budou, že kdybych třeba tam měl reklamy, tak ty zisky nepůjdou jakoby mě, jo, tak. A jak se těmhle věcem vyhnout? No, první elegantní řešení je použít zvukovou knihovnu YouTube. To je velice rozsáhlá knihovna různých hudebních děl, kterou můžete, a nejenom teda hudebních, ale třeba i různých efektů a tak dál, a kterou můžete použít naprosto bezplatně. A někdy ani nemusíte uvádět zdroj, citovat autora, někdy vám úplně stačí, když jenom třeba na tom YouTube tu písičku najdete a pokud je pod nějakou vhodnou licencí, tak ani není nutné uvádět zdroj. Tak, nebudu vás teď s tím dlouho zdržovat, jenom řeknu, že tady můžete filtrovat třeba podle žánru. No tak já jsem říkal, že mě tam zajímalo to reggae, takže si dám třeba reggae. Můžu filtrovat podle různých dalších věcí, jako třeba, já nevím, nálada, jo, nebo i podle té licence, jo, třeba nechcete vůbec uvádět ten zdroj, délka, jo, a tak dál, a tak dál. Takže tohleto je velice taková bezpečná možnost, jak dát hudbu do videa, které potom chcete dát na YouTube. Tady si to můžete normálně potom stáhnout. A pokud je ta licence je taková, že vyžaduje uvést autora, tak samozřejmě třeba na konci videa do titulku musíte dát název a jméno autora. Tak, jdeme dál. Řekl bych, že takovým králem filmové hudby, která je poskytována zdarma, jenom třeba pod podmínkou, že musíte uvést autora, a to prosím i ke komerčním účelům, tak je Kevin MacLeod. Možná jste o něm slyšeli a i v té knihovně YouTube od Kevina MacLeoda najdete strašně moc věcí. Jinak na této adrese má Kevin MacLeod přímo svoje stránky, kde si zase můžete vybírat podle různých kritérií. Já třeba tady můžu vybrat podle žánru, jo, tak zase zkusíme tam zase to reggae třeba, jo, ale vidíte, že tady toho je hrozně moc, a tak moje parketa je teď to reggae, tak dáme reggae. Jo. A zase, je tady toho strašně moc a můžete si to rovnou třeba stahnout a tady, když to dám stahnout, tak vidím, že mám tady licenci, která je zdarma, že ji můžu použít dokonce i komerčně, jo? Takže není to problém, absolutně to není problém, ovšem vždycky musíte uvést autora. Zase, kdybychom měli víc času, řekl bych, že je to pod licencí Creative Commons by. Tak. Teď bych možná se věnoval takovým nějakým, řekněme, mýtům nebo omylům, které tak jako kolují. A ten první je, že přeci
Jak je to se školním představením, že když tu písničku použijete ve školním představení, tak je to jako naprosto v pořádku. Ano, určitě, reálně školní představení, táboráky, ale pozor, vždycky je to ještě za podmínky, že nesmí být dosaženo nějakého hospodářského prospěchu, jo? To je přímo jako termín v tom autorském zákoně. Prostě když tím jako nevyděláváte nějaký prachy navíc, tak to absolutně není problém. Takže Marušku Kerryovou klidně vemte, dejte děti prostě pod stromeček, můžete zpívat, nikdo vám tam prostě nic neprovede, žádný problém se nestane. No jo, ale v momentě, kdy to nahrajete na YouTube, tak už je to úplně jiný svět, úplně jiný pravidla. A YouTube zkoumá automaticky tím content ID, tím filtrem, zrovna ta, která i Facebook to dělá, jo? Jestli k té skladbě máte práva. Takže tohle je opravdu velice složitá problematika, nechci vás zbytečně nudit. Jenom chci říct, že prostě třeba záznam školního představení rozhodně na YouTube, když ho dáte, tak se dostanete nejspíš do problému, pokud tam takovéhle skladby budou. No a teď, jak říkali KLF, I need a breakbeat. Breakbeat. Mm-hmm. Jo, tak podíváme se na Wikipedii. Tady vidíte, že třeba na Wikipedii jsou ukázky hudby. Zase, Wikipedia to má nějakým způsobem ošetřeno. A možná, že tady právě vznikl takový ten mýtus, že můžete použít 15 sekund, nebo někdo říká 10 sekund, už jsem slyšel i třeba 20 sekund, že to můžete použít, nic se nestane a nemusíte nikde žádný copyright, žádný autorský práva řešit. Nejspíš to vzniklo tak, že když se začala v roce 2000, nebo tak okolo toho milénia, když se začala prodávat digitální hudba, tak třeba na stránkách byly, těch vydavatelství byly jako ukázky, třeba 10-sekundový, jo, tak možná to asi vzniklo, ale prosím, vůbec to není pravda. Jo? Vždycky, když použijete cizí dílo a není to licenčně ošetřené, třeba že je pod tou licencí Creative Commons by, tak musíte vždycky citovat. Musíte vždycky respektovat ty podmínky, které stanoví vlastně ochrana toho autora prostřednictvím autorského zákona a tak dále. Tak, ukázal jsem vám zdroje, které když budete využívat, tak se s velkou pravděpodobností nedostanete do problému. Moje rada je určitě, i když to třeba ta licence nevyžaduje, tak v každém případě vždycky uveďte nakonec toho autora, název díla a tak dále. Pokud vás tohle video zaujalo a neunudilo, tak budu strašně rád, když mi napíšete, jaké další problémy byste chtěli řešit. Třeba i v té hudbě, toho ještě strašně moc, to já moc dobře vím, ale to by to video fakt mělo hodinu. Pokud vás zajímají třeba obrázky, nebo třeba videa další a tak dále, já budu hrozně rád, když mi napíšete do komentářů nebo do mailu, co by vás zajímalo. A pokud uvidím, že to o to zájem, tak jak říkám, nejsem žádný právník, ale jsem prostě praktik, který se tomuto věnuje strašně dlouho, takže mám určitě hodně moc zkušeností, které vám třeba můžu předat. No a taky je strašně moc věcí, na které neumím odpovědět. Ale zase, když vám takovejhle machr, který se tomu tak dlouho věnuje, řekne, že něco neví, tak je to minimálně věc, že byste se třeba měli zamyslet, jestli opravdu to pak není lepší konzultovat s nějakým právníkem a tak. Tak já doufám, že vám toto video k něčemu bylo a v příštím videu se budeme věnovat tomu, kde najít informace a praktické příklady a různé případové studie, které souvisí s užitím díla ve školním prostředí. Mějte se hezky.